Já tady u našeho malování teda vítám našeho hosta Leone Jakimiče, zakladatele firmy Lasvit. Tak jsme teda moc rádi, že jsi na nás udělal čas a přišel si s náma jako tady udělat rozhovor. Ahoj, dobrý den, moc rád. No, my tady vlastně malujeme takový obraz Liberec, město kultury, a je to vlastně taková první vykopávka i v rámci vlastně projektu EHMK. A při té příležitosti vlastně tady máme rozhovory. Včera tady byl Petr Šimon, se kterým jsme vlastně debatovali a zpovídali ho, co to vlastně to EHMK je, k čemu to slouží. A ty jsi ambasadorem projektu, to znamená, že nějak jako jsi tou výraznou známou tváří, která to může reprezentovat. No, jednu z několika. A ty jsi vlastně zakladatel firmy Lasvit, která zpracovává sklo. Jak jsi se vlastně k tomu sklu dostal? Proč zrovna sklo? No, jako mám 5 generací v rodině, které se sklem zabývaly. Ať už to byly brusiči skla nebo mačkaři, takzvaný jako ještě za studet jako Dricken, co v Drickete mačkali sklo. A rodiče potom ve skloexportu pracovali. Máma 40 let celý život a táta 15 let vlastně export skla. No. Takže mám jak ty řemeslný, tak ty obchodní vlastně jako kořeny. Jasně. A nějak jsem to vlastně teďka propojil, jo, to řemeslo s tím obchodem. Aha. No, když se totiž v zahraničí řekne Česká republika, tak se všichni vybaví buď to pivo, Jardu Jágra, anebo sklo. Je to tak? No tak, ještě pár dalších drobností. No, ještě pár dalších drobností, ale když se to takhle jako skrne. Jak se teda to sklo prodává ve světě? Když se jako řekne české sklo, nebo vlastně takový český výrobek, jaký je teda to povědomí v tom zahraničí? Tak jako v těch takových kulturnějších zemí, jako je Tajván, Japonsko, tam prostě český sklo pořád je známý, jako pořád to Bohemia, Crystal, Bohemia Glass. Byť to je hodně spojovaný s takovou klasikou broušenou. Jasně. Moser, Crystalex, takové ty věci. Ale to už není úplně in, jo? To už dneska je nahrazený strojní výrobou lisovanou v Číně, v Indonésii, v Turecku. Takže dneska se sklo musí prodávat, jako český sklo se musí prodávat jako vlastně umělecký věc. Jako ručně dělaná umělecká věc s příběhem, s nějakým dobrým řemeslníkem, dobrým designérem zatím, možná ideálně i dobrou značkou. Lidi si dneska kupují buď to nejlepší, anebo to nejlevnější. No jasně. Jo, nejlepší ve smyslu i jako nejznámější. A vlastně o to se snaží Lasvit, naše nová vize je vlastně být první českou globálně milovanou novoluxusní značkou. Zdůrazňuji novoluxusní, protože pro nás luxus není to, co se jí spolu s luxusem ve smyslu zlatý, diamantový, až jako někdy snobský, ale něco autentického, ryzího, co je spojené s nějakým regionem, s nějakými lidmi, s nějakou časovou třeba osou a s nějakým příběhem silným. A nemusí to být možná ze dřeva, z kamene, ze skla, z kovu, nebo kombinací přírodních materiálů. Určitě to pro mě jsou třeba plasty. Jo, čili my vlastně to neděláme ze sklem, my děláme třeba hodně s kovem a kombinací těch materiálů, plus do toho doplníme ten design, konec konců i technologie. Jo, když to jsou naše třeba kinetické instalace, které nám tady znamená shodou okolností Liberecká VUTS, jo, bývalý výzkum a textilní, vlastně vyvíjí pro to kinetiku, servomotory, pak se to hýbe, nebo naši konstruktéři vymýšlejí různý dynamické nasvícení, kdy třeba světlo reaguje na pohyb. Senzory snímají pohyb nebo snímají zvuk a překlápí ho do řeči světel v rámci toho těch skleněných komponentů. A třeba takovýhle myšlenky, takovýhle nápady, ty vznikají v podstatě v průběhu? Nebo jak, když se zeptáme takhle, jak na to vlastně člověk přijde? Uděláme skulpturu ze skla, která reaguje vlastně na pohyb a mění se nám barvy. Vy jste s firmou spolupracovali třeba s takovými jmény, jako je Daniel Libeskind, což je jako známý, světoznámý architekt. Tak jak to vlastně přijde, nebo jak vlastně taková spolupráce probíhá od toho nápadu po tu realizaci? Tak byly dva dotazy, teda jak vznikají ty technologie, ty nápady, jak ty spolupráce s těma slavnýma jménama. Tak ty technologické spolupráce a ty nápady vznikají půl na půl u nás, jako ve firmě, kdy máme R&D tým, který neustále něco vymýšlí. Na polovina je vlastně přichází zvenčí, kdy třeba klient, zrovna ty dynamicky nasvícené instalace vznikly tak, že
jsme dostali úkol vymyslet instalaci skleněnou pro filharmonii v Thajsku, která byla shodou okolností na půdě univerzity, která se zabývala, která byla proslulá světově brain research, neboli výzkumy mozku. Tak jsme mysleli jakoby komponenty ve tvaru neuronů, taky skleněný, jak, jo, ty šlachouny do všech stran. No, ale když to byla filharmonie, tak jsme řekli, jak do toho dostat ten zvuk, tak, tak nás napadlo, že by tam mohly být senzory, které by snímaly ten zvuk a překlápěly ho do řeči světla. Ta instalace byla mimo to auditorium, ta byla v lobby, takže tam nebylo jako vidět to auditorium. Ale v auditoriu jsme měli ty skenery a ty potom přes algoritmus, který jsme se vymysleli částečně externí spolupráci s jednou firmou, nám to prostě naprogramovala, že ten algoritmus se skoro jako učí o hudbě, takový jako umělá inteligence. A po každý stejnou symfonii třeba přeloží jiným způsobem toho světla. Takže i lidi venku, kteří vůbec nic neslyšejí, tak podle toho, jak to světlo v tom skle jako si hraje a mění intenzitu a pohyb, vytváří iluzi pohybu, co tam vlastně hraje za hudbu potom, no? Taký rytmus a podobně. Takže něco to je zvenčí, ale je to podpoření lidma, který máme vevnitř. A teďka těm slavným jménům, zase je takový jako, částečně nás sami oslovují dneska už teda. Musím říct, že dneska nás možná častěji už oslovují oni nás, než my je. Protože spolupráce s Lasvětem si vážej a je to pro ně svým způsobem možnost sebe propagovat skrz naši firmu. A za začátku to bylo o tom, že samozřejmě spíš Maxim Vlčovský, náš art director, jestli to není trošku morbidní, ale on na to šel stylem, kdo už tady dlouho nebude, kdo je poměrně starý, který designer slavný. A ještě bychom to mohli stihnout, jako, jo, s tím spolupracovat. Takže my jsme... Tak to je pardon za takový černý humor. Ale, agresivní marketing, už pardon mi to přijde. Pardon za černý humor, ale my jsme si jažili takový jako legraci, že Lasvět je polibek smrti. Jsme oslovili nějakého umělece už jako lenitýho. Jasně. A opak něco krásně udělal a za dva roky už tady třeba bohužel nebyl. Takže ježišmarja, aby lidi pak neměli strach ze spolupráce s Lasvětem. Jasně. Takže naštěstí jsme to vykompenzovali spolupráci s mladýma nadějnýma umělcema. Takže vznikla taková rovnováha spolupráce s ikonama, typu René Rubíček, a mladýma vycházejícíma typu Honza Plechá, Jean-René Vilgus, Nendo, japonský architekt, který dneska je slavný, produktový i designer, a my jsme ho objevili a nikdy předtím se sklem nedělal. Jo? A s Nenem Líbeskindem to je něco mezi tím, tedy jako řekněme ve středním věku, takže poměrně bezpečný, ale tam jsme chtěli někoho, kdo má vazbu k Čechám, a on skrze svý židovský předky, jako Rabbi Lev, který spolu s Golemem, ano. On normálně, a teďka nevím, do jaký míry to je fikce a realita, ale prý to je jeden z jeho předků. On se sám narodil v Polsku, v Lodži, takže 300 km a je od Liberce. A má vazbu jakoby na tuhle oblast. Jo? Takže on žil už ve 12 různých místech po světě a zná českou historii a napsal nám i předmluvu jiný knížce Via Lucis, kdy tam hezky mluví o českém křišťálu a vůbec o české historii. Takže jako spolupráce s těmihle hvězdama je někdy strašně jako poučná a naplňující. Já si to teda dovedu představit, že když jako architekt má tedy nějakou tu svoji vizi, bude musí to být vyložený nějaký architekt, ale řekněme, že se zpracovává nějaký prostor, tak nějaký základní koncept. Představujeme si plácnu třeba čistý, krásný prostor, kde bude nějaký, kde bude jako vynikat nějaká právě že prostorová instalace třeba. A teďka jsou nějaký potenciální dodavatelé, řekněme, jedním z nich je Lasvit, tak pravděpodobně ten architekt nebo vlastně ten realizační tým osloví takhle, si představuje několik firem a řekne, my máme takovouhle vizi, co nám vlastně můžete nabídnout? No, tak v praxi je to tak, že my už vlastně nechceme jako dodavatele, dodavatel jako supplier anglicky, to je takový jako, jo, dodám ti dvě míchačky betonu, my jsme spíš jako partneři těch projektů, kdy chceme vlastně nejenom něco vyrábět, ale spolupodílet se na tom designu, vůbec jako na té myšlence už, jo? Jasně, takže nás většinou oslovují kolikrát nejenom architekti, interdesignři, ale už třeba majitelé. Nebo někdy majitel řekne architektovi, tam se osloví, nebo interdesignerovi. Ať něco společně vymyslíme. A my kromě samozřejmě sklářů máme i jako produkt designéry, i na plný úvazek. Maxim Vlčovský, náš umělecký ředitel. A my kolikrát dostaneme jenom takovou základní myšlenku, někdy ani tu ne, a teďka něco vymyslete, co nám řekne příběh tohohle místa, tady ty rodiny třeba, teda to tady už několik generací vlastní, tenhle prostor, ten obchodní dům, nebo ten hotel, nebo tady tu rezidenci, ten palác, tohle kasino, tohle tu jachtu. A co byste jako chtěli komunikovat, tak Peninsula Paříž, jo, první peninsula v Evropě, jeden z nejluxusnějších hotelů v Paříži, je na Champs-Élysées, tam rostou platany. Tak třeba Maxim vymyslel příběh
kdy vítr nafouká ty platany vlastně do lobby, ty tam poletujou. Mm-hmm. A první, zjistil jsem, že první peninsula byla v Šanghaji na ulici, Waihailu, kde jsou taky platany, které tam vysázeli Francouzi, protože Šanghaj, když se rozdělá mezi ty mocnosti na francouzskou část, jo, anglickou, americkou, německou, a vlastně ten příběh byl, že vlastně tady ta peninsula, která navazuje na tu šanghajskou, tak ty listy, ta monzun jako nafoukal až jako z Ázie, aby se propojil. A je to o přátelství těch vlastně kultur Asie, Evropa, a vznikl také ten příběh. No. Mm-hmm. Takže na tom, takže vlastně mě šlo o to, jestli někdo přijde, já jsem myslel jako takový tři roviny, někdo přijde s tím, že má vizi, kdo nám to dodá, takže to asi teda ne, nebo na tom opačném polu je, prosím vás, vymyslete nám něco, což je takový ten druhý extrém, a jestli to dobře chápu, tak ty nejvíc preferuješ tu možnost, pojďme společně vymyslet nějakou dobrou věc. My preferujeme maximální jako svobodu samozřejmě. Aha. Ale pokud klient nebo architekt jako je, má po mně hezkou vizi, tak to vítáme a pak to jakoby vlastně na tom kolaborujeme, ve finále dáváme kredit za ten design toho produktu, jak tomu našemu produktu designerovi, tak tomu architektovi nebo tomu interdesignerovi. A je to vlastně spolu kolaborativní přístup. Pak samozřejmě jsou přístupy v Japonsku třeba, kde tam kolikrát člověku dá skoro až technický výkrok, no jenom to vyrob. Jo. Jasně. Jo, tam někdy, Japonci jsou někdy jako extrémní, že oni úplně vidí přesně, co chtějí. Mm-hmm. Ale ve většině případů, co děláme, tak je to kolaborativní a někdy máme 100% svobodu. Mm-hmm. Máš nějakou realizaci, na kterou jako nejradši vzpomínáš? Ne, že jako byl nejlepší výsledek, ale ten proces tě nejvíc bavil? No, to je spousta příkladů, no. Jako, kdy to bylo jako unikátní ve smyslu, že člověk potkal inspirativní, zajímavý lidi, dostal se na místa, nejenom tu stavbu nebo ten prostor, ale třeba ho vzali i tam, kde se ten klient inspiroval někde v nějakém chrámu, někde v centru, pamatuju třeba centru Osaky, kde je takový palác, jo, a tam mě vzali, bych viděl, jako odkud původně vznikl ten nápad něčeho. Mm-hmm. Takže to bylo nějakých zážitcích z prostoru, zážitcích spotkání těch lidí a třeba i z večeře, kterou pak člověk absolvoval, nějakou jako zajímavou. A tak jako, nebo vím, že jeden interdesigner z Paříže mě doslova třeba řekl, hele, já to chci tak jako do extrému něco vymyslet, co nikdo ještě neudělal. Mm-hmm. Ty technologické limity jako dostat jako do toho extrému, až jako nekomfortního, aby vzniklo něco unikátního, že mě musíš dovolit, abych mohl tvoje zaměstnance mučit. Říkám, to je, jako, jestli to je, snad to nemyslí doslova, jako no. Takže ale vznikají zajímavé jako přes příběhy, jak ty projekty vznikají. Mě by zajímalo, jestli když člověk už to vlastně řeší v takovýhle úrovni, jestli ty se podílíš na tom designu nějakým způsobem, nebo jsi, když to řeknu blbě, obchodník a zprostředkovatel? Tak dneska už se podílím jako okrajově na pár projektů. My děláme 200 projektů za rok ještě třeba, jo, na míru dělaných instalací. A instalací je to třeba 500 v rámci 200 prostor. Jasně. Někdy to je víc instalací do jednoho prostoru. To je v podstatě skoro jedna customizovaná instalace, jako víc než jedna na pracovní den. Jo. To je ta představa, že bych viděl ovšem, neexistuje. To ani jasně. Maxim Velčovský neví ovšem. A vlastně ve firmě už nikdo neví, jako jeden člověk neví ovšem. Takže já třeba vím o nějakých 20 projektech ročně víc detailů a o nějakých možná 10 mluvím do designu ve smyslu, že mě něco napadne, něco ale ne, že bych to nařizoval, spíš jako doporučím. Jo? Jasně. Každý má svoje pravomoce, svoje role a moje role určitě už dneska není mluvit do detailního designu. Jasně. Ale když jsem na svět začínal, no tak samozřejmě bylo nás 10, 12, no tak to jsem byl u těch meetingů s designery a vlastně jsem to do velký míry mohl ovlivňovat, protože oni čekají na nějaký input, nějaký vklad, protože oni se vlastně neradi potkávají s ryzím obchodníkem. Mm-hmm. Oni očekávají, že tam přijde člověk z Lasvětu, který jo, umí domluvit podmínky, dokonce pak později i ceny s tím klientem, ale taky chtějí, aby navrh něco. Mm-hmm. Něco dokázal posoudit, přečíst si výkres, plán stropu, ukotvení, trochu technicky, jak tam přivíz elektřinu, nebo jako v podstatě náš obchodník, pouzovka obchodník musí být v podstatě rozumně designu, aspoň opovrchně, být trochu technik, dobrý projekt manažer a ještě umět jako prodávat a ještě mít jako takový jako docela, být jako networker, umět chodit s klientama na různé výstavy, akce, na večeře, čili je to super komplexní činnost.
To si dovedu představit. Pojďme se vrátit ještě na ten začátek. Ty jsi říkal, že teda LASVIT dodává, řekněme, 500 instalací na 200 míst ročně, což je docela dost velké množství, když si to vezmu. Jaký to vlastně bylo prorazit? Jo, teďka já si představuju, že založíš nějakou firmu tady v České republice, která teda má jako... myslím si, že čeští skláři jsou jako špička ve svém oboru celosvětově. Ale dobře, tak máš teda dobrý produkt. Jaký to je prorazit do toho světa? Jako, to je právě zvláštní, že dneska je to jako jednoduchý. Aha. Jo, ale na začátku samozřejmě to přijde jako skoro nemožný. Mm-hmm. A to je tak ze všem. Jo? Mm-hmm. Jsem před 14 dní vylez v trenkách minus 13 na sněžku. Z malý úpy, 2 hodiny 20. A když jsme vycházeli, já jsem se zbláznil, do čeho jsem si to upsal. Jako to no, zmrzne jasně, cestou. A na konci bych, když jsme byli potok na té sněžce, mě bylo vedro, abych šel dalších 10 km. Čili to je to samé s tou firmou. Na začátku jsem říkal, ježišmarja, to tam bylo jako měl jsem nějakou praxi samozřejmě z toho z té branže, díky mému předchozímu působení v Preciosa Lustry. Ale jakoby stejně člověk den, když založí svoji firmu, nemá jedinou referenci, má 2-3 zaměstnance a teďka jako, a co uděláme, že? Tak je to jako sněhová koule. Musí se prostě povíst, ať už štěstí, nasazením, nějakým jiným důvodem první projekt, musí se dobře udělat, musí se dostat zaplaceno, no, ano. Ideálně 100%, a v tu chvíli má člověk první, a pak to nafotit a uměl o tom pak povídat a ukazovat to. Nestydět se trošku se tím jako v uvozovkách chvástat, jako Češi mají občas problém s tím, že obchodník je v uvozovkách chvástal, v lepším případě horším až lhář, ale prostě ta sebepromotion a nebát se to prostě aktivně ukazovat a vlastně se chlubit, jako bez tý to nejde. Jo? No, Holanděni říkají... Ano. Mě by zajímalo trošku, vlastně když se absolvoval takovou procesu, teda toho totálního budování, vlastně ze začátku to muselo být úplně nejintenzivnější. To znamená, že každý projekt, který platnul, to musel strašně naplňovat. No jasně. A jestli teď v té fázi, kde jsi teď, no, ještě to má furt ten šmance. No, no je dobrá otázka, si ji kladu furt. Já se lehce jako začnu nudit, jo, když něco se dělá opakovaně. Takže já furt vlastně se snažím přimět naše lidi, aby vymýšleli něco nového. Něco jakoby synergického, ale nového. Takže ty instalace na míru, které jsme tím nejvíc proslulí, jak jsme říkali, zhruba 500 instalací, zhruba 200 místech ročně, tam zhruba už máme jako nějakou takový trichtýř, který těch projektů na pár let dopředu. A teďka co dál, tak mě začalo bavit jako hodně sklo do architektury, ve smyslu fasády skleněný, že celý ten dům se promění ve šperk. A to zase jsme na začátku, zase máme první dva projekty. A teďka, jak to systematicky dělat po celém světě, aby jsme jakoby vlastně mohli tu slávu toho českého sklářství, české kreativity, českých rukou dostat do světa. Jo, aby jsme vlastně sklem byli možná známější než pivem tak, a jinýma věcma. Takže to je zase něco, co mě baví, protože to je zase jdem od začátku, no, jako svým způsobem. Byť můžeme využít nějaké kontakty na architekty, který máme, ale zase ty architekti mají divize, které dělají fasády a divize, které dělají interiéry. No a u těch fasádek jsme vlastně nováčci. Takže to je nová věc, musíme najít nějaký spolupracovníky, protože my historicky izolační fasády neumíme. Ono to přece musí jako mít to izolační vlastnosti a poslední vrstva, ta třetí, v tom trojskle, že jo, je ta umělecká. A teďka tohletou osázet takýma doškama nebo šindelama, jo, fůzovka skleněnýma tu budovu, jako naše headquarter novým boru, je to úplně zase nový, tak to mě hrozně baví, když to je nový. No. A nebo pak třetí divize teďka, co máme, jsou standardní produkty typu menší svítidla, vázy, mísy, nápojové soupravy. A zase to je úplně na distribuce. Jo? To není přes starých designery, to je vlastně přes obchodní domy. Nebo obchody s nábytkem. A to je úplně zase, a zase mě to baví se učit něco nového. Mě vlastně zjišťuji, že mě furt baví se něco učit nového. Takže se pořád posouváš prostě do té hry. Jakože vlastně, když už to je funkční, ano. Mě to trošku přestane bavit. Trošku mě to jako furtně baví, když tam nějaký jako teďka děláme třeba pro Tiffany v New Yorku, jo. Mimochodem asi znáte Audrey Hepburn herečku Breakfast at Tiffany, snídaně u Tiffany. Tak přesně tu showroom teďka děláme 16-metrovou instalaci, hrozně moderní lustr, jako to ani není lustr, to je skleněný tavenice, co visejí ze stropu přímo jako ze stropu. A to mě třeba hrozně baví, tak teďka jedu do Paříže zatím potkat se přímo vlastně, no, de facto s pravou rukou Bernarda Arnolta,
majitele LVMH, Louis Vuitton, Moët Hennessy, který koupil Tiffany před rokem a teďka to chce rebrandovat, tak takové projekty mě pořád ještě jakoby rajcujou. Ale takový standardní jako obchodní centrum, instalace, jako je to fajn, vždycky to uděláme pěkně, ale třeba už to není, co bych se tomu chtěl věnovat. A teďka příklad Lasvit kavárna, jo? Budeme v rámci nového budek, máme tu naše ředitelství, tak teďka ta rohová budova, budeme přízemí kavárnu otevřenou veřejnosti, tak teď mě třeba se hodně baví učit se jako o kavárenství. Jo? Že, by to mělo být nejenom, že tam jsou jako Lasvit skleničky a takový jako ta příbory a městičky, naší dílny pěkný, zajímavý, nikdy jinde to není, ale to by nestačilo, že? Aby to bylo autentický. Tak ještě jako třeba jaký dezerty, jak se budou jmenovat, jaký tam budou druhy kávy, jaká tam bude třeba zmrzlina, nějak třeba sklářská zmrzlina, jako vymyslet příchod. Tak, jako takové věci, o kterých jsem vůbec netušil, tak mě zase jako baví trochu. Tak tím se třeba pak jako víc věnuju, ale úplně všeobecně nade vším se věnuju hledáním lidí, jako který to pak budou dělat, tak to asi dneska trvá nejvíc času a potom potkávání těch klíčových klientů. No, to mě asi, a pak samozřejmě vize, to směřování, poslání, firemní kultura, k tomu jak věcem se věnuju. Já jsem ještě chtěl na to navázat právě, protože mě zajímalo, jak jsem sněžku. Sorry. Jo, v pořádku. Já jsem na to posouváním se, když mluvil o tom, že jsem mladý sněžce, jestli to je to posouvání, když to bereš nejenom to v tom podnikatelském smyslu a uměleckém, ale v tom sobě budování sama sebe, no, jasně, tak je, jestli to je dlouhodobý, nebo jsi s tomu nějak jako došel a do jaký měry tě to tam naplňuje třeba, jestli to je jako víc, míň nebo na stejný úrovni jako ta zábava vlastně v tom vymýšlení. Jo, tak právě to je spojený s tím, že už mám teďka třeba velmi dobrý lidi, kteří můžou ty rutinní nebo ty, řekněme, manažerský, typický věci dělat místo mě. A mě zbývá o něco víc času se právě věnovat nějakým duševnímu vlastnímu rozvoji. Tak ten výlet na sněžku je vlastně součástí takový jako wellbeingu, jo, který má 6 elementů, včetně jako samozřejmě pohyb, strava, spánková hygiena, meditace, dechová, jako dýchání správný a chladová terapie, což může být ve vodě, jako ráno sprcha, tohle to taky dělám, že jo, lesní koupaliště Liberecký, každý zná, tam se lidi dneska chodí už pomalu davy, jako dneska v lednu, ale ta sněžka mě zaujala, že jsem si myslel, že to jako asi jako nejde dát, jít 2,5 hodiny minus 13 v tričku, teda ne v tričku, právě bez trička, jenom jako v trenkách, bez čepice, bez rukavic a nakonec ono to zase tak hrozný nebylo, no. Takže jako to mind over body, že ta duše, mysl, když jako chce a věří, že vlastně dokáže jako cokoliv, skoro cokoliv, no tak to mě jako jsem si zase potvrdil teďka tím. Tomu zdušil sám, nebo to je nějaká jako inspirovaná nějakou filozofii konkrétní? No, těch 6 jako sfér to? To, tak no to vlastně mě vysvětlil ten náš instruktor, jako, ten mě to vlastně zasadil do kontextu, jo, že člověk zkouší různý věci a ono to funguje jako tak jako komplexně. Ještě v tom je teda, no, myslím, že jsem vyjmenoval všech 6, ne? Tak, a ta, dechová, ta chladová terapie je taková nejzáhadnější, jo? Plavání pod ledem, chození v zimě bez vody, ale je to hodně o dýchání, zadržení CO2 v těle, který rozvádí ten kyslík, to tělo zahřívá, o tom, jak mít techniku, pak trošku, jak mít ruce s zádama, skřížený prsty, aby mu ne, jako nezmrzly, a zbytek už je o nějaký víře. No? Když jsem tě poslouchal o té kavárně a tady, vůbec mám dojem, že člověk se snaží být vlastně nejlepší v tom, co dělá. Když to děláš pořádně, tak to nedělá tak jako polovičatě. No, být je, v tom právě to nejlepší. To je moje jako jedna ze silných vlastností, ale i prokletí takový, jo, že člověk jak se snaží dělat jako nejlíp, jak to jde, tak pak to někdy jako předimenzuje už na začátku a pak jako to vlastně prodělává peníze dlouho. Takže někdy potřebuji tu rovnováhu, jak v tom být jakoby nejlepší, ale jak to udělat udržitelně, aby ho to nezrujnovalo jako nějak. No. A to je vlastně kouzlo vůbec založení jakýkoliv firmy, že když roste, tak musí růst udržitelně, ve smyslu i, aby ty náklady provozní nestoupaly rychleji než ty výnosy, anebo když to začátku obrácení, což někdy logicky je, tak aby to ufinancoval, měl to nějaký zdroje. A když to někdy přepálíš, tak pak to může skončit kvůli cash flow. Takže to je jako, to je opravdu umění, no. Je to umění. Já jsem teda tady tu otázku spíš mířil k tomu, že někdy mám z Čechů pocit, že si nevěří v tom, že by opravdu mohli být nejlepší.
Já mám takový dojem z Čechů, když přijdu do zahraničí, tak nejdřív začnou ohrnovat nos, že u nás v Čechách se to dělá lépe, ale posléze, když by mělo přijít na věc, tak řeknou, ne, ale my to neumíme, my Češi jsme experti v tom se shodit. No, ambice, no, tady chybí občas jako taková zdravá ambice a jako odvaha. Asi to je, já jsem taky přemýšlel, čím to je. Možná to je daný těma, jako by tou historií, že tady jsme vždycky byli mezi nějakým Německem, nějakým Ruskem a teďka tady se to přelívalo armády, války a my jsme jako nechtěli moc vystrkovat hlavu, aby jsme před ní nedostali. Možná to je daný tím, že jsme vždycky jako chtěli tak jako spíš přežívat, jako survival instinct, jo, než jako něčím vyčuhovat. Ale myslím, že se to mění a je tady řada teďka jako světel na konci tunelu nebo příkladů, jak se to dá dělat světově. Nenapadá jen tak z hlavy třeba jenom rohlík, že jo? Tomáš Čupr, jak vlastně v Německu dávají na frak jako všem těm jejich Aldim a Lidlům, který se snaží o ten onlineový prodej potravin, vlastně ten rohlík to dělá líp. Nebo tady je jako Avast, že jo, který dneska je největší vůbec firma na na antivirový software, co se týče jako B2C, konečným zákazníkům na světě. Já věřím, že LASVIT dneska je jako nejznámější vlastně vůbec sklářská firma na světě, byť jsme ještě na začátku. Takže jako chceme jako ukázat nějaký příklad jako v LASVITu, být malým měřítku, jak se to dá jakoby dělat, třeba by se tím inspirovaly i jiné firmy větší, nebo které mají potenciál být ještě větší, mají třeba být škálovatelný produkt. A nebát se a nemyslet si, že když člověk uspěje, já nevím, v Česku nebo ve střední Evropě, nebo i v Evropské unii, že to stačí. Je tady ještě celá Asie, kde žije dneska 4 miliardy lidí z 8, že jo, miliard, takže polovina planety. V Americe, že jo, severní žijí. Takže těch možností, kolik lidí se lze inspirovat tím, co člověk dělá, jako spousta. Takže si myslíš, že vlastně Češi mají na to být vlastně nejlepší v některých oborech, když budou chtít teda. To je vlastně to... No, musí přijít na to, co je ten správný produkt nebo servis. Zase jako se nemůžem si říct, že bude nejlepší výrobě, já nevím, tanku, jo? Nebo českým suverenství. No. No jasně, ale pokud musíme si položit otázku, v čem chceme být nejlepší a co chceme dělat. Podle mě to musí být vždycky něco kreativního, protože Češi jsou kreativní národ. Musí to být jako něco, co samozřejmě relevantní a nebát se i třeba vymyslet něco úplně jako novýho. Jo? Taky nikdo nevěděl, že iPhone lidi chtějí, nebo smartphone jako takový, to Steve Jobs přišel na to vlastně, co lidi anticipoval, co lidi můžou chtít. Ale někdy to je i o zlepšení stávajících věcí a pak to je o tom jako to spíš správně uchopit a umět to prodávat a brandovat. No a vlastně v Česku je hodně firm, které dělají polotovary a pak to, nebo dělají třeba i konečný produkt, ale neprodávají to konečnímu zákazníkovi a prodávají to přes nějakého middlemana, nějakého prostředníka. Jasně. Jenže ta marže se tvoří spíš Na tom konci, jo. A potom Češi dělají úžasný produkt, o kterém nikdo neví. A nebo na to mají marži, za kterou se to pokryjou náklady za vývoj a za výrobu. A to samozřejmě je škoda, jo. Takže udělat ještě ten jeden krok a nebát se, když teda si nemůže člověk najít v Česku toho obchodníka, který mu to dokáže vlastně vybudovat třeba trh v Indonésii nebo v Číně nebo v Americe, tak prostě si najmu zahraničního experta. Ale ne nezbytně to vždycky musí být jako distributor. Jo? No jistě. Může to třeba tam založit svůj pobočku, mít tam toho člověka. Je to dražší způsob, je to náročnější na čas, je to odvážnější způsob, ale jako podle mě dlouhodobě je to udržitelný. Já si myslím, že to vyžaduje odvahu, protože udělat vlastně takovýhle krok do neznáma, zvláště pro člověka, který je zvyklý na to český pohodlíčko a se mu řekne, tak zkus expandovat do světa, tak často odpoví, ale já neumím jazyky, že hledá spíš jako ty výmluvy a důvody, proč to nejde, než aby hledal ty cesty. Jasně, no tak samozřejmě Česko má nevýhodu, že tady je horší přístup k financování. Třeba příklad, viděl jsem tady nějakou dánskou firmu, poměrně stejně velkou jako jedna česká firma, a přesto ta dánská firma koupila tu českou a ne obráceně. Ta česká byla možná o trošku větší a měla mu trošku lepší know-how, protože ty Dánové si na to prostě jednoduše spůjčili, na to akviziční financování. Prostě české firmy nemají tak dobrý přístup k tomuhle druhu financování, takže kolikrát jako mají omezení koupit třeba firmu, která má už nějaký trh někde a tím se roste samozřejmě ještě jednodušeji. Pokud má člověk zdravou firmu s dobrým manažerem, s dobrým business plánem, s dobrou strategií, jste tam dostali i toho brontosaura, jo? No jistě. Tak ten obraz vypráví o dvou Libercích, tím, jak by
mohl vypadat v těch extrémních případech, přičemž ten vzadu je ten, kdy se lidi nezajímají o tu kulturu a vlastně jsou hostejní. No jistě. A potom tam uprostřed bude vlastně stát ten hezký liberec, do kterého každý přispívá tou troškou toho svého, co umí. A ten právě, že bude hezký, tam nebudou žádný ty reklamy, budovy tam budou hezký, nebudou zaneřáděný. Vlastně tady ta malba vznikla, my jsme si dali za úkol tady tu malbu namalovat za 124 hodin v živém streamu, nepřerušovaným. A způsob, jakým malujeme obrazy, je to, že to malujeme všichni tři, já naráz na to jedno plátno, ale hlavně to otevíráme lidem, aby do toho mohli vstupovat a aby se do toho mohli zapojovat. To je zajímavý nápad, no? To je hezký. A napadlo nás, že když už teda Liberec kandiduje vlastně v rámci Evropského hlavního města kultury, tak bychom mohli nějakým způsobem zprostředkovat a pomoci s tím brainstormováním. To znamená, že jsme tady první 4 hodiny vlastně seděli, diskutovali a přemýšleli nejenom, jak by ten obraz měl vypadat, ale vlastně, co je tím principem toho obrazu. A ta myšlenka byla taková, že k čemu jsme se dobrali, že ta kultura se nedá koupit někde třeba na radnici, nedá se dovíc v plechovkách, nemůže se nějak jako dovést, ale musí si lidi sami vytvořit. No a to je úplně typický příklad v Dubaji. Aha. Jak tam mají teďka tu dubajskou operu. Mhm. Jak tam prostě dovážejí ty nejlepší baletní sbory z Moskvy, jo, a všechno možný. Ale tam přijde 50 lidí na to, jo. Aha. Dostalo tady po 5 000, takže... 50 lidí jenom. No, 50 třeba místních a dalších 200 třeba jako Rusů, což je vůbec. Ale je to jako tristní, jo. A přitom to jsou soubory, které by vyprodali Národní divadlo 10krát, jako jo. Prostě. Je to o tom podhoubí, no. Je to o tom, o té kultuře, o tom od dětství, jako. Mm-hmm. To trvá dlouho. No. To prostě trvá jako... No, ale je to tak, no. Jo, a to i v Hongkongu, tam teďka založili Culture District, jo? Hongkongské kultury, West Kowloon Culture District. Uh-huh. Postavili tam x jako divadel, jako mega projekty a tam v podstatě tam nikdo nechodí, jo? Uh-huh. Teďka co ty expati se ještě jako částečně odstěhovali kvůli těm represím, ty cizinci, co tam jako žili a pracovali, tak teď už tam vůbec nikdo nechodí, takže... Uh-huh. Je to opravdu jako ty věci nikdy na sílu jako nefungují, no, to se musí odžít a musí to jako jít ze spoda, což si myslím, že tady v Liberci děláme jako správně. No. My si to právě že taky tak nějak myslíme a myslíme si, že to jako nemusí být drahý, vlastně být kulturní, že to vlastně za stolik toho nestojí, když to řeknu takhle. Já jsem se tě předtím chtěl zeptat, jak jsme se bavili o tom, o těch penězích a o těch financích, jestli to není třeba tak, že ve chvíli, kdy má člověk vlastně přístup ke všemu, má v podstatě všechno, co může mít, jestli potom nestagnuje. Jo? Že vlastně ve chvíli, kdy člověk má to pohodlí, tak to vede vlastně k tomu, že se nemusí tolik snažit. No, my jsme tady měli strašně velkou diskuzi o tom, jak velkou součástí kultury je samotný sport, protože vlastně ve chvíli, když jsme položili vlastně takhle do toho pléna otázku, co se vám vybaví, když se řekne Liberec, tak všichni řeknou sport, že jo, běžky, a ta kultura je až někde upozaděná, vždycky jako si lidi spíš vzpomenou na ty bílý tygry. Proto my jsme tam ani nechtěli jako vmalovávat ty bílý tygry, protože nám přijde, že ty pozornosti mají až. No ale je to taky kultura, no. Je to taky kultura. Je kultura jako v tom úplně všeobecným slova smyslu je vlastně jako všechno, co člověka nějakým způsobem posouvá, rozvíjí a jsou to i zážitky sportovní, no. Byť pro mě víc, jako když je člověk jako sám odžije, než jenom se na ně dívá, ale i dívání se na hezký sportovní jako výkon je v podstatě součást kultury. My jsme se teda dobírali k tomu, že kultura je ve chvíli, kdy se lidi vlastně můžou setkávat právě, že při nějaký ty obohacující činnosti. A takže jsme zase živě. Tak výborně. Takže omlouváme se za drobné technické problémy. Samozřejmě podle Murphyho zákonů se všechno stane najednou ve chvíli, kdy tady máme hosta. Ve chvíli, kdy tady máme stream v 5 hodin ráno a jsou tady 2 lidi, tak samozřejmě internet běží jak po drátkách. Každopádně já jsem tady měla 2 dotazy z publika, tak nevím, jestli je teda nepoložit už teď. Tak asi je položím už teď. Ten první byl od... Jardy Demla a ten druhý od Petry Rydvalový, oni spolu tak souvisí a hezky navazujou. Tady se, ahoj Leone, sklo je láska, to je jasné, máme to stejné, ale co ty a Liberec, také láska. Co pro tebe znamená a co ti v něm chybí? Co bys chtěl mít na obraze?
A navazuje Petra Rydvalová, pan Jakimič se vrátil ze zahraničí s rodinou, žít do Liberce. To je skvělé, co o tom rozhodlo? Takže to jsou tak takový... Skoro ten druhý dotaz odpovídá tomu prvnímu. Že Jarda, samozřejmě, s kterým jsem kdysi pracoval i v Precioze a známe se velmi dobře, i teďka díky spolupráci s Technickou univerzitou, odkud k nám chodí třeba skvělí studenti konstrukce nebo obchodníci, tak já si myslím, že vlastně tím, že jsem se přestěhoval s celou rodinou po 21 letech v Hongkongu, předtím 4 letech v Los Angeles, vlastně potvrzuje, že ta láska není jenom ke stu, ale i k tomu městu. Všichni mě zrazovali, hodně lidí mě zrazovalo, říkalo, hele, proč nejdeš do Prahy, jako co v Liberci, tam máte zimu a školy tam pro děti neseženeš jako pořádný, děti samozřejmě mluví líp anglicky než česky. Naštěstí teda tady ta doktrína, aspoň teda si myslím, že byť jde státní kurikulum, tak tam jako je takový jako něco navíc, co je podle mě super. Takže školu jsme vyřešili tady tím způsobem pro všech 5 dětí, od školky až po gympl. A ta zima, no tak já zimu mám rád, víc příklad lezení na sněžku. Jo, žena to je na tom trošku hůř, sice ona je z Děčína, je Češka, ale už si trošku navykla na ty teplý země a ta s tím ještě válčí malinko. Ale věřím, že se to jako bude zlepšovat. A případně se dá kompenzovat nějakýma výletama do teplých krajin, nemyslím teda na Moravu jižní, ale třeba na Sardinii a podobně. No a mně se tady líbí právě ten zdravá jako kombinace kultury v tom klasickém slova smyslu, jako divadla, galerie a s tou jakoby komplexní pojmutím kultury, kde kam patří i sport, podle mě. A v tomhle tom si myslím, že jako z tohle polu teda jsme nejkulturnější asi město republice samozřejmě. Zejména pokud tomu přimyslíme ten sport a i vlastně takovou tu zeleň a tu přírodnost takovou kolem. A to mě tady baví, no, že člověk to má kousek na běžik, na horský kola, na ještět, v lyžákách, na tramvaje, pomalu na lanovce. Ale je tady, jako jsou tady tři divadla, že, který město o 100 000 lidech má 3 divadla dneska, že, Loutkový, Malý a ještě jakoby FX Šaldy, že, Šaldovo divadlo. Takže v tom to je jako pecka a je tady takový, řekl bych, je tady takový víc ambiciózní duch, než třeba v některých jiných částech země, možná kromě Prahy, možná Plzně, je tady takový jako zdravá hrdost, jo, že jsem z Liberce, nevím, jestli to je díky tomu návaznosti na tu sudeckou minulost, kdy ten Liberec byl prostě po Praze nejdůležitější město pomalu tady v Československu, nebo nejprůmyslovější, ale nebo takový nejvíc lidsky angažovaný. Jo? Ty prostě ti Němci se združovali, ty se furt spojovali, ty se furt potkávali. Tady bylo tisíce spolků, ať po turistických, přes různý další. A asi jsme se tím trošku jako historicky nakazili. Něco tady zůstalo z té doby. Takže jako ten Liberec je vlastně unikátní město tady díky tomuhle. Já jsem se těšil, abych se vrátil asi i dřív, nebo i toho, že jsem do nějakého potřeba být opravdu spíš v místě, kde ten biznis byl větší a kde se třeba míženě víc líbilo díky moři, díky teplu. Tak ale teď už tomu přispělo v uvozovkách i to, že co se děje v Hongkongu, ty represe, já jsem nechtěl vychovávat děti v nesvobodě, nějaký jako systému, který překrucuje historii, kde člověk má strach říkat, co si myslí a kde děti jsou inspirované, vlastně žádaný by bonzo na své učitele, pokud řekl něco proti čínskýho. Takže neříkám, že to je hlavní důvod, jsme se vrátil, my jsme to pomáhali dlouhodobě, ale tohle teda jako... Urychlilo, byl to takový katalyzátor. Asi bych se vrátil potom 100%. To je skvělý... Já jsem zapomněl tu otázku teda Jardovu, ještě mi to zopakuj. Takže ještě jednou. Lásku jsme vyřešili, to je jasné. Jasně, ale co ty, ale ta láska jasně, co pro tebe znamená a co ti v něm chybí? Jo, tak a co bys chtěl mít na obraze? Jo, co znamená, to už jsem o tom se mluvil, jo, co znamená pro mě Liberec a co chtěl mít na obraze? Tak určitě hlavně jako na lidi, jo, protože je to město, by ta architektura je důležitá a jako ještě ty jednoznačně jako super věc, tak je to ve finále o lidech, to město. Takže mít tam jako lidi všeho druhu, pestrý lidi z různých, ať už ekonomických backgroundů,
anebo rasových, jo, Vietnamce, Čechy, Němce, prostě mít to jako takový kosmopolitnější, takový... My si teda představujeme, že tam uprostřed bude probíhat v podstatě mejdan, karneval, jo, vlastně tam jsou teďka ty domy jenom taková jako symbol, aby lidi pochopili, že tam uprostřed je taky Liberec, proto tam bude vlastně radnice, bude tam art kafe, divadlo FX, šalody, lidáky a tak dál, zo. Tam nahoře je takový jako malý ještět, který tam ještě není pořádně vidět, ale my si představujeme, že tam uprostřed bude fakt jako mejdan, kde se budou lidi bavit. Jo, takže to je tak... velmi, velmi výhodný a rozumný a mě to taky takhle, takhle taky cítím, no. Že... To Evropské město kultury vlastně není o tom, že se postaví filharmonie. Jo? To je primárně o tom, že lidi budou vlastně, nebudou se bát říkat, co by vlastně si představovali. Budou více potkávat, víc komunikovat, více bavit, víc chodit ven. Já tady vždycky největší teda rozdíl oproti třeba Liberec versus předtím třeba New York nebo Hongkong, že tady v podstatě jako je trošku mrtvo po 8 večer. Jo, je to trošku daný tím, že lidi teda stávají v 6, rozvážejí děti do školy a pracují, což je v pořádku, ale přeci jenom víc jako trošku života spojeného i s turistikou, i s lidma z okolí, i s, jako, s místníma lidma, který tady budou víc příležitostí, víc klubů, víc kaváren, které naštěstí začíná být docela hodně a zajímavý a pěkný. Ale je to pořád ještě jenom první krok, pořád tady může být třeba víc barů zajímavých. Jo, tady teďka třeba skvělá čajovna u Kamenný želvy, tady teďka různý bar Monet, jako jsou tady zajímavé jako, jako novinky. Takže to město je jako čím dál jako zajímavější a určitě je tady ještě na čem pracovat. No. Já mám takový dojem, že vlastně ta kultura jde ruku v ruce s jakousi všímavostí právě, že k tomu okolnímu dění, k tomu prostoru, že se člověk zajímá o tom, co se děje v jeho ulici, v jeho městě, kde jsou vlastně ty zajímavé podniky. Já třeba vnímám největší rozdíl mezi vlastně českou kulturou toho, jak se žije, a tou zahraniční, že v zahraničí jsou většinou ty lokální noviny nejvíce odebírané, zatímco tady je nejkupovanějším novinama Blesk, kde se vlastně řeší celorepublikové záležitosti plus kdo s kým chodí nebo nechodí. No, no to je pravda, no. Kdyby si... A to je celorepublikový problém. To je celorepublikový problém tady u nás. Já jsem dost dlouho byl v Holandsku, nebo nějakou dobu jsem byl v Holandsku a tam jsem byl fascinovaný, jak se vlastně lidi zajímají o to dění, že ve chvíli, kdy město třeba chtělo rekonstruovat ulici, plácnu, tak o tom byla třeba čtyřletá diskuze. O jedný s tím pitomý ulici, kde ale to město poskytlo veškerý servis, nechalo vyvěsit vlastně architektonickou studii, udělalo modílek v nějaké radniční místnosti, která byla přístupná, já nevím, do 10 do večera. Lidi tam mohli zanechat nějaké připomínky, ty se vzali potom v potaz a v svým způsobem tím se začlenovali ty lidi do toho kulturního, nebo do toho dění okolo nich, protože věděli, že se tam bude třeba dělat čajovna. Mohli se vyjádřit k tomu, jaká ta čajovna by mohla být, nebo čajovna asi ne, protože to je soukromý vlastnictví, ale třeba park, to už je něco, co... No ale i soukromý vlastník osvícený, no, kolikrát se zeptá, jako jo, lidi kolem. Kdyby si měl porovnat tu kulturu, teda tady u nás v Čechách, třeba s tou v Hongkongu, liší se nějak, jak lidi tráví volný čas? Já jsem asi trošku, nejsem úplně jako neutrální, jo, protože prostě mám pocit, že i Liberec, město, který dneska v podstatě dvojměstí za Bloncem má 150 000 lidí, má víc kultury než celý Hongkong. Ale možná to tím, že já nevnímám tolik ty čínský jako nuance, že mě jako nebavilo čínský divadlo, jo, nebo ty jejich nějaký mahjongy, ty hry, co hrajou různě, ale přesto jsem jako pocit, že tam to je takový importovaný. Občas tam přijel, třeba Prince tam přijel, nebo nějaký slavný interpret, placený, strašně zaplacený. Přišli tam ale ve finále stejně jako cizinci, místních to tak jako pár, jo, moc to tak prošlo. Výstavy taky takový jako trošku komerční na sílu. Nevím, mně to přijde, že Liberec jako na tu velikost jako nemá málo kultury. Mně to nedá se nezeptat teda v tom případě, jak teda v tom Hongkongu tráví volný čas? No, to je biznesový město prostě. Mně přijde, jako co Číňan to biznesmen. Oni teda samozřejmě milují rodinu, jo, tam všechno je o rodině, takže tráví čas s těma dětma, s tou rodinou. Hrozně moc pracujou a sledují jako Premier League, jako fotbal. Jo. Přišlo jako, že to je takový jako v podstatě ty biznisové města jako typu Hongkong
jako mají samozřejmě kulturu, ale takovou nepřišlo mi, že to je tak, jako tak ze spoda a tak, taková pestrost. No. To třeba New York, jako musím říct, je zase taky biznesové město, ale tam je ta pestrost těch lidí a tam je to jako samozřejmě neuvěřitelný, jo, ta kultura, nebo Londýn, nebo takhle tyhle ty města. Ale to je asi tady to jako historie a vůbec jako kulturní odlišnosti. V tom New Yorku, já jsem teda v New Yorku nebyl, i když bych se tam velmi rád podíval. Já si tam představuji, že tam vlastně na každém rohu je nějaký jazzový klub nebo nějaký takovýhle hudební podnik, kde vlastně lidi právě že tráví ten volný čas. Tady u nás v Česku máme hospody. Zase. 10 000 druhů různých piv. Jo, jo, tak je to taky kulturní jako odlišnost, ale třeba v Belgii mají taky mraky hospod. To je Londýně. Pravda. Jako třeba New York je možná příklad ještě lepší je Chicago, že? Tak tam to je opravdu neuvěřitelný, kolik tam jako je jazzových klubů a zajímavých barů a podobně. Hospody tam samozřejmě jsou taky, byť jako trošku jinak než Česku vypadající. Tady se to postupně, bych řekl, drobně jako lepší a mění. Jo? Jako hospod, já nevím, spolu hospodám, já zrovna včera jsem byl v jedný. Labský dům, to je dneska Labák, jo, to je dneska víc než hospoda. Tady na hospodách je právě úžasný, že tam se zase potkávají minimálně v tom českém prostředí. Opravdu, když to přeženu, tak od popeláře po atomového fyzika. Jo, prostě jasně. Skutečně ty hospody v Česku mají jako roli jako propojování se mezi různýma profesema lidma a vznikají v tom možná kolikrát úžasný nápady. Jo. Básník, fotbalista, jo, sklář, když se potkají, tak s nějakým třeba obchodníkem, jako ty české hospody, jako zase nesmí, to je špatně to mít, takhle takový všeobecný. A už to historicky nad tím, na to poukazovali, kolikrát byli vyslanci z Francie, přišli do Prahy a seděli v hospodě, kde byl tady Kundera a tam se bavili a kdo to je? A to, no to je tady jenom nějaký truhlář prostě a oni se a jako byli na tím, je to vlastně taková specifika česká, nemyslím si, že to je špatně. Je nějaká část té české kultury, na kterou jsi byl vyloženě hrdý, jako že máme, že... Tak jako česká filharmonie, jo, myslím, že to je úžasný těleso, který akorát nemá ten globální brand, jaký by se zasloužilo, byť má asi perfektní, jako řemeslně dobrý hudebníky. V Rudolfínu, že jo, nádherný, jako tam mají jeho prostředí. By teďka přemýšleli o nový harmonii, že jo, ještě moderní. Jako myslím si, že i třeba divadlo FX Šaldy má svou jako kvalitu. A je vlastně skoro zázrak, že v takhle relativně malém městě se udrží, jako 200 až 300 jako by vlastně zaměstnanců, že jo, na plný úvazek, který mají tři scény. Jo. Balet, činohru a operu, čili jako, jako zázrak malej a je to dobře. Protože to podporuje vlastně i ten další podhobí, to, a vlastně i ty kavárny jsou s tím propojený a je to napojený potom na další sféry. Takže jsem hrdý na jako spoustu věcí, i vlastně na architekty, jo, liberecký, historický Sijal Hubáček, jako taky zázrak, ještě ty vlastně zázrak malej, co vzniklo. A teďka bych si vybavil, mohl bych určitě vzít dalších jako desítky příkladů. Můžu mít dotaz já? Jo. Mě teďka napadlo právě tím, jak jsi takový jako světozběhlý, hodně si navštívil zemí a měst. Tak teď jsme se jako bavili de facto o takové tradiční kultuře v těch tradičních formách. Tak jestli třeba jakoby při těch svých cestách si se setkal s něčím vyloženě inovativním v oblasti kultury nebo umění čehokoliv. Co si myslíš, jako že tady třeba v Liberci v Čechách ještě není a co by tady mohlo dobře fungovat? Protože samozřejmě, že jo, hodně se skloňuje videomapping a různý jakoby používání prostě vizuálních záležitostí a podobně. I tohle ale začíná být poměrně jako už tradiční, protože se to hodně realizuje, ale jestli vyloženě jsi jako narazil na něco, co tě zaujalo a s tím se třeba tady u nás jako lokálně ještě nesetkal. No, překvapivě třeba taková Praha si myslím, že je jako v popředí světové kultury, jo, že byl jsem třeba v Lisabonu, to město je nevím, podobně velký nebo jako zajímavý architektonicky, vlastně má dost podobnou i tu landscaping, jako krajinu.
krajinu, ale v podstatě, když se podíváte na kulturu Lisabonu, tak to je jako světelný léta za Prahou. Mm-hmm. Čili my jsme vlastně díky té Praze máme, jako opravdu jsme v popředí světové kultury, si myslím, jo? Jenom mm-hmm. ten počet divadel, klubů, všech možných asi sdružení a tak dále. Akorát by to chtělo i mimo Prahu, no. Jako víc to dostat právě do těch dalších českých měst, velkých, malých, středních. Jo, tak třeba i takové město, jako je Chemnitz, jo, bývalý Karlmarkstadt, tak teď se strašně jako proměnil a vyhrálo vlastně teďka kandidaturu, že jo, loňskou na Evropské město kultury, tuším, že 2025, že jo, budou. A tam udělali taky obrovský posun a vlastně to vyhráli díky, jako oni vlastně mají takový to, tu vizi we are doers, we are makers, jakože, že tam tvoříme. Tam něco tvořej a rukama, jo, a mozkama, jo, víte, že když někdo dělá jenom rukama, tak jako je dělník. Když dělá rukama hlavu, tak je řemeslník. A pak jako když do toho dá ještě ruce, hlavu a srdce, tak je takzvaný artizán. Jako v češtině asi nevím český slovo, v anglicky artisan. A takový lidi vlastně jsou tady v Libereckém kraji, byť třeba to je víc Novoborsko, jo, nebo Železnobrodsko, ale tady pořád ještě tady to je. Takže my vlastně v něčem jsme skoro jako napřed, jo, před zbytkem světa. Takovýhle klastr, jak... Drobný vstup, dáte si někdo víno, červený? Dám si, no. Tak jo. Jednu skleničku. Tak se tady dáme. Nějaký řemeslný, jo? Já právě přemýšlím nad tím překladem artisan. Nenapadá mi nic jiného, než jako umělecký řemeslník, ale ono to není úplně přesně ten správný překlad, no. Dává to smysl, ale není to ten... Ale asi česká čeština nezná tady, ku podivu nezná ten... Tady je umělec. No, ano, tady je umělec, přesně tak, ale... A to je artist a craftsman. Ano. Ale angličtina má ještě artisan, což je něco mezi tím umělcem a tím řemeslníkem. To je takový jako řemeslník, který do toho dává to srdce a možná i nějaký design ještě. No. Umělecký kovář v podstatě, nebo dřevořezbář, ten, který vytváří vlastně ne nábytek, ale dělá vlastně... Tak my máme, akorát proto nemáme termín. No, jo. Tak. Co v ní, je strašně těžší, že vlastně tady mluvíš o výjimečnosti Liberce, protože vlastně já jsem si o tady to rozhovoru sliboval právě, že takový ujištění nejenom vlastně Čechů, ale i tady Liberečáků, že máme být na co pyšní a na co hrdí, protože tady máme spoustu skvělých lidí. My když jsme totiž otevírali otázku, jestli Liberec má na to být evropským hlavním městem kultury, tak nás překvapilo, kolik lidí řeklo, takovým to klasicky po česku, ne, my v žádném případě, to někdo jiný. A já si právě že myslím, že my máme být na co hrdí, jako nejenom tady v Liberci a v Čechách. No, akorát tomu nevěříme a tím pádem si myslím, že to dostatečně neakcentujeme, že to má ten zvuk, no, že by to mělo mít tu značku. Je potřeba vědět, jako proč, jo, to chceme, nebo čemu to je dobrý. No, tak lidi samozřejmě jsou skeptický a vzpomenou si na mistrovství světa v lyžích a řeknou si, no tak sice se tady postavil nějaký parkoviště na Ještědu a něco ve Vesci, ale ve finále jsme se dívali v Ostudu a tohle. Ale to je potřeba si uvědomit, že tady to je něco úplně jiného. No. Tady to je akce, která trvá jako celý rok, není to jednorázová. Je to akce, díky sem přijdou jakoby velký množství turistů a nakonec tady vzniknou v průměru, statisticky vzniká třeba 300 jakoby full-time nových pozic. Jo. Třeba i technologických. Protože sem přiláká mladí lidi. Třeba z celé republiky, alebo třeba i z celé Evropy. Prostě dostane to, jako, jestli si pamatuju správnou statistiku, tak já snad skoro 500 milionů jako shlídnutí v rámci Evropské unie třeba, jo, takhle, že to město, ten Liberec, díky tomu, že je Evropské město kultury. Čili to jsou jako neuvěřitelné vlastně čísla, které to město dostanou do povědomí celé Evropy. A i těch 300, třeba, to bylo třeba 200, jako full time, jako na plný úvazek nových zaměstnání, nových pozic, to je obrovský číslo, jo, na Liberec. A turistika, co to znamená pro hotely, pro kavárny, pro vlastně i ty divadla, i ty vlastně univerzity ve finále, jo. Ta třeba Liberecká univerzita, technická univerzita mývala až 12 000 studentů, dneska má skoro něco přes polovičku, jo. Čili
proč? Jako, ten Liberec prostě potřebuje nějaký brand, jo? Ve finále všichni potřebujeme brand. Firmy potřebují brand, i to město potřebuje brand. A bez brandu dneska jako, se nedá jako nalákat zajímavý lidi do města a rozvíjet se. Takže v podstatě to je o brandu. Mm-hmm. No a ten brand, to znamená, brand je ale něco, co se musí záměrně budovat. To se zase tady nesnese tak jako z nebes. Že by se tady někdo přál, nebo že by se koupil, že by si někdo koupil toho markeťáka, který by přinesl a vymyslel ten, ten brand. Je na to nějaký jako recept? Já teďka nechci tahat know-how, ale kam tím otázkama mířím je, co by vlastně lidé, obyvatelé Liberce, měli vlastně dělat pro to, aby změnili to, že Liberec teďka nemá ten zvuk? On má třeba dneska zvuk částečně sportem, částečně asi automobilovým průmyslem. Sklářstvím, tak ano, jako Liberecký kraj určitě, ano. Jako Crystal Valley, že jo? Ale zase je to známý jako nějaký části světa, určitě ne jako všude. Tulka má určitě nějaký brand, FX Shady má nějaký, ale jako tohle všechno nějak propojit a spojit to s nějakou jednotnou vizí. A ten brand začíná o nějaký vize. Vize říká, kam chci jít, kam kráčím, že jo. Pak je poslání neboli mise a to říká, proč vůbec to jako dělám, jo. Tak to je potřeba si vydefinovat a pak si stanovit nějaké hodnoty, jo. Jaké hodnoty jsou pro Liberičáky důležitý. Ale to zase nemůže neřídit jako starosta nebo hejtman, to musí si říct lidi, jaký jsou pro vás ty hodnoty, co je pro vás hodnota spokojeného života, dobrýho života, naplněného života, jo. Tak a potom, když se tohle to jako nějak vydefinuje, tak se může potom si určit jako konkrétní úkoly, měřitelný cíle a jak to udělat, jaký lidi za to budou zodpovědný, dokdy to udělat. A to už je normální management, jak jsem na začátku říkal, to je to, co jsem kdysi dělal. Ve firmě zkoušeli dělat jiný lidi, mě taky baví už jiné věci, ale jako je to vlastně rutina. Ale ten brand, ta vize, jakoby ta vize, ta mise, ty hodnoty, to je potřeba opravdu hluboký brainstorming a potom si to vlastně nějakým způsobem ukotvit, ale i to, nejenom někde to vytesat do kamene nebo napsat, to se musí v podstatě příkladem od vedení města i od dalších, třeba i od nás ambasadorů, že, tohohle projektu a jakoby to jít příkladem a prožít to a vlastně lidi by se s tím mohli jako svým způsobem sotožnit. Ideálně i spolupodílet na tom vzniku těch hodnot a té mise a té vize. Pro mě jakoby ta vize je jako o inspiraci. O tom, proč by Liberec mohl inspirovat další města, nejenom v Česku, ale jako na celém světě. Jako který město má takhle krásnou přírodu, takhle skvělý jako lokaci na rozhraní třech důležitých historických zemí, jako je Polsko, Německo, Čechy, Česko. Který město má tak úžasný jako možnost sportu, ale zároveň ty klasické kultury jako divadla. Jsou tady zajímavé firmy, jsou tady jako úplně inovátorské firmy, technologické. Je tady teďka ten skvělý inkubátor, co má teďka jako pod krajem. Lipo Inc. Jo. Jako já jsem se nedávno s tím seznámil do detailu a to taky málo, které město dneska má takhle propracovaný systém podpory malých, středních firm. Třeba o tom brandu, nebo jak vybudovat firmu, jak vybudovat dostali distribuci, jak sehnat investora, jak sehnat peníze. A to tam všechno vlastně dneska tady je propracované, má to výborného, zase začíná to u lidí, jo, mají to takový výborného šéfa. Takže jako Liberec má určitě obrovský jako potenciál. Takže je potřeba to nějakým způsobem, tu vizi si stavit, protože jakmile je ta vize, tak se to nebude měnit, nebo nemělo by se měnit ta vize s každým novým vedením města. Jo, a tady už bude dlouhodobá, ale to je pro mě teda celého celých Čech, celý Česka, že tady se nějaká country for the future je podle mě úplně nesmyslně stanovená vize, moc všeobecná. Já bych spíš to viděl jako pro celý Česko, že by to měla být země, co inspiruje a prosperuje. A podle mě jedno je to spojené s druhým. Jo? Aby člověk prosperoval, musí inspirovat a když inspiruje, bude i prosperovat. A takový bude něj i Liberec. Inspirovat a prosperovat. No my jsme si řekli, že Liberec asi má čím inspirovat. Tak a teď jsem inspiroval tady, že jsem se pol vínem, ještě, že nenosím bílou košeli. Jo, já teda do toho tak vstoupím, máme tady komentáře na chatu, opět od Jardy Demla.
Právě k návaznosti na toho artisana, odpovídající slovo je asi kumštíř, ale to vlastně také nemá český původ, což je vlastně také typické pro Liberec. Tohle to je dobrý, to je velmi vtipný a dobrý postup. No. Pak Terka Perničková psala, v češtině máme překlad pro slovíčko artinesl, ale není moc hezký. Většinou se to překládá jako užitné umění. A pak ještě teda poslední od Jardy Demla, možná koumák. Takže. To připomíná ale takový, ten kumštíř mi přijde kumštíř asi nejlepší. Jako je, to je hezký. Není to ono, ale už se to k tomu blíží. No. Kumštíř je prostě ten, který umí všechno možný. Kumštíř, ale to už ne, jako jo, ale už to jako hraničí s tím, jak my vždycky říkám, umíme uplíct hovna bič. Jako, ano. Že Češi jsou takový jako koumáci až kumštíři. A vlastně i ta kreativita se projevuje a ta schopnost z mála vytěžit jako maximum, což je taky jako hodnota. Takže to je taky naše typická jako vlastnost a hodnota, uplíst jako z hovna bič. No. Jo, ale s tím musím souhlasit, no, že i tak jsme jako vnímaný prostě od lidí zvenku, myslím tím ze zahraničí, že jsme velmi jako flexibilní a dokážeme se přizpůsobit velmi rychle poradit, jako každý ano. situaci a de facto jako se poprat s takovou, nechci říct jako nonšalantností, ale s takovou jako velmi jednoduchou elegancí s problémy, které třeba jako jsou nesnadno řešitelné pro jiný národy, ale... Mě kumštíř připadá spíš jako takový MacGyver, který právě že z toho šroubováku a tkaničky udělá bagr. Zatím se ten artisan je ten, který ten bagr bude vlastně vydesignovaný a bude vlastně v podstatě revoluční a strašně krásný v tom umění. James Bond byl Mr. Q, že jo? Aha, jo, ano. Takový technologický kumštíř. Technologický kumštíř, ale Mr. Q nebyl, vlastně on to měl hezky nadizajnovaný, jemu to tam nadizajnovali ty filmoví designéři a podobně, aby to vypadalo moderně. Je hezky vidět na to, kdy to bylo natočené, co bylo považováno za moderní, že jo. Mě by zajímalo, ty vlastně, když děláš teda ten design, když jsme to teďka zase nakousli, zpátky u toho artisana, kdy přestává být, nebo kdy z toho řemesla se stává to umění. Je tam nějaká hranice? Je tam někde, kde už jako, kde končí myslím, to řemeslo? Já si myslím, že umění to je ve chvíli, kdy to vzbuzuje obrovské emoce, jako ještě jako větší emoce, než že to je jakoby dobře udělaný. Aha. Ale je to prostě obrovské. A to můžou být i negativní emoce. Aha. Ale prostě v momentě, když tam je obrovský ještě víc emocí při pohledu na to dílo, tak v tu chvíli to je pro mě jako umění. No. To dává smysl naprostý. Tak třeba ten obraz už teď vzbuzuje emoce. Jo. myslím, že když vidím toho Brontosaura na té pláze, tak asi i negativní. Ten by tam být nemusel, ani teda v reálu, jo, nejen na tom obraze. Nemusel, no, ale... Ale on je kýč jako někdy, vlastně takhle, to je zajímavé takové slovo kýč, jo. Mm-hmm. To je vlastně subjektivní, jo. Jsou umělci, kteří dělají kýč a vlastně to povýšlí na umění. Jako není to jednoduchý, no, co je jako jak vlastně definice umění je strašně složitá, jo. To je jedno jako z takových těch věcí, které každý definuje trošku jinak. Mm-hmm. Ale pro mě to je o emocích. Já teda z toho obrazu jako vnímám úplně to, co tady za mě jako vychází z Liberce a já tak Liberec vnímám a to je prostě taková ta všude přítomná rozpolcenost. Jo. To je prostě tak ta dvojakost a tak no, jak říkám, rozpolcenost. A to mi tam jako přijde velmi, velmi patrný. Ale... Právě, jako my jsme trošku ovlivněni těma posledníma třeba 50 až 80 lety, že? Ale když se na Liberec jako od toho 15. století, jo, to je v podstatě na celý Česko, že? Tak lidi vnímají Česko jako, je to takový jako jaký hobitín, jo? Takový jako trošku zaprděný, jako dobře se nám tady žije, prostě je to pohoda, nikam se necestuje, ale jako takhle to nebylo vždycky, že? Jako, oni tady byli za Karla IV. Jsem byl z nejbohatších, vlastně nejprogresivnějších vůbec teritorií v Evropě. Mm-hmm. Bylo tady ještě součástí Slezsko, bylo to 70 000 km čtverečních, dneska máme asi 40, že jo. Bylo to jakoby strašně jako důležitý středisko, kdo byl český král, to byl prostě jako dneska asi německý pomalu kancléř, jo. Bylo strašně jako zásadní věc, v době, když Německo bylo rozdrobený. Ano. Tak, je to...
je to třeba potřeba z horizontu třeba 500 let, a pak si říct, co vlastně, jaký vlastně Liberec. No tak z tohle pohledu, zejména v té době, když kolem roku 1850, 60, to byl doslova Manchester střední Evropy díky exportu do celých Uher, jo, což teda, to je vlastně představ Uhery, to není jenom Maďarsko, to bylo Rumunsko, to bylo x dalších jako Moldávie jako států a my tam neplatili clo, že jo, na rozdíl od Manchesteru, Anglie, který tam vlastně nemohli pořádně vozit, protože tam měli obrovský cla a my tady díky vlastně Rakousku-Uhersku, což bylo přechůdce Evropské unie, jsme mohli tady krásně bez cla vozit náš textil do celé monarchie a ten Liberec díky tomu má dneska třeba i tu architekturu, jakou má, tu úžasnou, tu Husovku, tu Masaryčku a další jakoby tady krásný archeologický historický skvosty. No je takový zajímavý, že vlastně ve chvíli, kdy nějaké to místo prosperuje, tak většinou se s tím pojí i vlastně ta přítomnost té kultury. Ano. Že vlastně ono to je neoddělitelné. A právě, že my když jsme tady zase brainstormovali a povídali se o tom obraze, což my tady vlastně děláme každou chvíli, když tady máme ty diváky na chatu, tak spoustu z nich vnímá kulturu jako něco nadbytečného, na něco zbytečného. V podstatě, když to řeknu blbě, přestaňme dávat peníze na kulturu a ty peníze použijeme, aby jsme si spravili chodníky. Jo? No, já jsem byl třeba v čínském městě Dongguan, který má 6 milionů lidí, desítky tisíc fabrik a kromě toho má ještě asi 500 bordelů a nočních klubů a jediný divadlo tam není, je tam pár nějakých kin a to město je tak depresivní. Jo, a jo ale má dobrý chodníky třeba, jo, má dobrý silnice, semafory nějak fungují, ale jako to prostě je tak nudný a jakoby vlastně depresivní město, že to je pomalu nějaký antidepresiva tam brát. Čili ta kultura vlastně dává životu šmrnc, jako dává to nějaký nadšení, něco jako víc a to je přesně to, a to je přesně to navíc, co člověk jako když nemá, tak stagnuje a nerozvíjí se, jo? Čili jako to vůbec není téma jako přemýšlet tady tím směrem. Jako chodníky samozřejmě, když není základ, tak samozřejmě, pokud tady nefunguje zdravotní péče a nefungují úplně bazální věci, jo? Tak je pravda, že v tu chvíli přijmout na hostování skvělého operního zpěváka, dělat víc her a je asi jako mimo, ale já si myslím, že Liberec na tom není jako tak špatně po těch základních věcech, že by nemohl jako myslet na kulturu. No já s tím naprosto souhlasím. Tady jde spíš o tom, my se hodně, nebo já se třeba zabývám tím, jak to teda jako změnit v těch lidech. Já si myslím, že přesně tak, jak to změnit. Já si teda myslím osobně, že to je taky dosti o té nabídce. Jo, co vlastně, že vlastně ve chvíli, kdy bude město, které bude mít třeba několik divadel a operu, a tak to zaujme jenom nějakou část lidí. Ale myslím si, že je důležité mít vlastně tu pestrost v té kultuře. Aby tady vlastně bylo nejenom vlastně to hudební složka, ale aby tady bylo nějaký výtvarno, aby tady byla kultura, já nevím, třeba ta kavárenská, nebo prostě kultura nějakého jídla. A vlastně tím v podstatě zaangažovat lidi a tím pádem i tříbit jejich vkus v té dané oblasti. Jo, jako, ale Liberec třeba má Zušku, která je jedna z nejstarších, ne nejstarší v Česku, jo? Má 2000 snad studentů a má tady Svrčeský muzeum, což je mimochodem nejstarší umprum muzeum v republice, starší než v Praze, v Brně, kdykoliv jinde, jo, umělecko-průmyslový muzeum. Takže jako Liberec má i nějakou jako pestrost a znova jako říkám, je to o nějakým možná umět se líp jako brandovat a líp se jako prodat, jo, a líp jakoby to dostat jako mezi lidi, jo, tak komunikovat to líp a je to o rodinách, je to o školách. Ve finále jako dneska Liberečáci strašně dobře vedou děti pro mě ke sportu, to tady vidím, jak mám 5 dětí a tady všichni rodiče se v sebe obětujou, to je úplně neuvěřitelné, chodí na všechny ty turnaje, florbalový, hokejový, tenisový a někdy obdivu, jak stávají v 6 ráno, v neděli, v sobotu, si děti jako rozkrájeli pro ty děti. A jo, jsou tady i rodiče, kteří podporují jako kulturně jako svoje děti, ale tam myslím, jako, jakoby nevím, balet, zpívání, malování. Jo. Třeba moje dcera krásně maluje, chodí na Zušku, chodí i na, v úterý chodí na šperky, jo, skleněný šperk a ve čtvrtek chodí na malování. Ale hraje i tenis, jo, krásně, třikrát, takže ona přesně Liberečák, jo, typický prostě sport určitě základ, ale k tomu ještě nějaký něco dalšího. Trochu toho umění.
Můžu k tomu sportu? No. Mě teďka vlastně napadla taková otázka, kterou jsme shodou okolností řešili včera v rámci týmu. Jak se stalo, že v Liberci tak velmi zásadním způsobem zakořenil sport, že vlastně jako, nemyslím teďka jako, že Liberec je vnímaný jako město sportu, ale prostě co zapříčinilo to, že ten sport tady takovýmhle způsobem rezonuje. A jestli je to otázka nějakého historického vývoje, anebo je to otázka v tom, že se říká, že kultura z Liberce odešla spolu prostě s Němci a byl tady prostor právě pro takovou tu v uvozovkách jako lidovou zábavu právě typu sport, anebo to má hlubší myšlenku a hlubší základ. Ty máš taky jako lehký otázky. Jo, ale protože oni jako Němci byli hodně sportovně založení, jo, a no, oni tady založili spoustu klubů a málo kdo ví, že vlastně nejlepší český tenista jako před Kodešem byl zrovna Liberce, jo, a ještě jako byl to vlastně jako Němec, český Němec jako. Čili podle mě odchod Němců nezapříčinil, že pak se snížila kultura, zvýšil jako sport, sport je taky vlastně druh kultury. Já si myslím, že to je daný tím prostě jako možná tou krajinou, jo, která vlastně tě nutí být vlastně fyzicky zdatné, jo, bude to furt, jak se říká, buď prší, budeš do kopce, jo. Takže ty hory vlastně člověka vybudí k tomu být tak fyzicky aktivní. Vlastně nejdůležitější lidi se takhle zjistilo ze Sicílie a z Japonska jsou všichni jako vlastně z nějakých hor, jo, protože furt chodí po schodech nebo do kopce. A ono i troška sportu, říká se, jedna je vždycky víc než nula, i trošku toho pohybu člověka udělá zdravější jedince, tak k tomu nějaký možná relativně zdravý vzduch, nějaká vlastně nepohoda, jo, i počasí taková jako náročnější, člověka nutí k tomu pohybu. Možná to je nějaký, naopak si myslím, že ta německá historie spíš to podpořila ten sport. Lyže, hlavně ten jako zimní sport samozřejmě v Liberci, ale i teďka pak na svém horských kole, to ta cykloturistika tady určitě jako významná. A nějaká skladba, jestli to je geneticky ještě, to bychom už zacházeli jako nějakých spekulací. No. Jestli, jako, jako ty Němci se odešli, ale zanechali tady mraky genů třeba. Je to spousta smíšených. Moje pravabička Gertruda Šramlová, že? A to Šramlo, to ještě bylo to český jméno, ona byla maminku Austlovo, jo? Takže jako tady to bylo hodně namixovaný. Ale obecně prostě jako je to tím prostředím, a který to tady mě, prostě jako příhodné podmínky prostředí. Podle mě to krajinou. Mám pojem k tomu, jestli to může být taky tím, že ve sportu, aspoň tom, jak to vnímám teď v tom nastavení, jak to tady je víc peněz, dá se na to nalepit víc jako různých sponzoringů, budování něčeho, a takže vlastně je to takový trošičku víc jako finančně zajímavý, než je kultura jiného typu. No, ale vlastně firmy dneska už zjistily, že ty klasické reklamy nefungují tolik jako propojování se právě se sportem a nebo právě s tou kulturou toho klasického typu. Čili třeba Česká spořitelna obrovským způsobem podporuje třeba Českou filharmonii. Jo, a záleží se, na koho cílíme, takže oni to třeba mají tu divizi Erste, že jo, která je pro ty jakoby majetnější lidi, takže vlastně tu Českou filmu nepodporuje ta Česká spořitelna, ale jakoby Erste, private banking, jo. Takže vlastně dá se říct, že čím víc jako sofistikovanýho klienta cílim jako firma, tím spíš podporu právě věci, jako je divadlo, jako jsou nějaké jakoby věci tohle typu. A čím víc vlastně cílim na, řekněme, řadovýho člověka, tak tím víc to je hokej, fotbal, jo. V obojí prostě má svoje místo v peněz, jako v tom, co člověk firma podporuje. No. Spíš jako, že on se stačí vlastně podívat na ten jako vizuál a vlastně, jak nás kouknou na sport, jakýkoliv sport, tak tam jsou jeden billboard vedle druhýho, jedna značka vedle druhý na drese, vlastně všude. Je to úplně polepený totální tunou sponzorů, reklam, všem možného. No, to si myslím, že je spíš takový český specifikum, jo, zrovna. No, tak ale nový jako nevím, je jako v zahraničí tu. No, jasně, no. Ale jako je pravda, že jako když se zase jako podíváš na nějaký stadion prostě přesně v Premier League a u nás tady, tak tam ale to opravdu jako to. Vlastně odpověď v tom, nebo myšlenka další,
že vlastně podívat se na teda ten zahraniční fotbal je třeba daleko kulturnější, mm. divácky, to obecenstvo je kulturnější, než je tady na Slovanu, to řeknu. Jenom když jsme se bavili, kultura toho prostředí prostě je možná jinde, že si to náhodou nesouvisí s tím, že právě tam ty reklamy nejsou a že vlastně se tam to pěstuje nějakým způsobem. Když jsme tady zmínili tu Českou spořitelnu, tak si neodpustím poznámku, zabrousím do historie, že to byla vlastně Česká spořitelna, která tady stála u vlastně u vzniku a u zrodu a financování zásadního radnice místní, aha, muzea a tak dál. Takže vlastně to byla spořitelna, která z velké části financovala výstavbu nového Liberce de facto. Tak Česká spořitelna byla vždycky o regionech, že jo? To byla taková kampelička, která prostě... Vlastně i v malých městech snažila být součástí toho denního života. No, oni tam postavili vlastně Česká spořitelna postavená na tady na ty regionalitě. Hmm. Jinak pan Pátek napsal, že Artina Sal rovná se Jiří Pačínek a další lidé v Libereckém kraji. Jo, Páče jednoznačně. Pan Dema zase, La svět je láska a světlo, Liberec potřebuje světlo a světlo noše. A nejen toho světla slunce na lampionu, ale ve všech. Ty jo, Jardovi bude muset poslat nějaký bonus. Ty jo, můžeme mu něco namalovat, do obrazu. Já, ale jako je pravda, že značka Las, je to vlastně láska a svět. No. A Terka Perničková doplňuje, že artisan je vnímáno i jinak v různých jazycích, že například Francouzi označují jako artinasal domácí mídlo. Takže ono asi fakt to je jedno, záleží i na jazyce. Ten lasvit, to je láska a světlo. Láska a svit. Lasvit. Láska a svit. Vlastně firemní hodnota, máme víc firemní hodnot, ale první je třeba láska. Druhá je zodpovědnost a třetí je inspirace. Jo, a to, to jsou hodnoty, jako, jo, zřejmě. Jo, a ta láska se projevuje takzvaným jako chování typu laskavost, nebýt hrubý, spolupráce, týmovost, jo, jako... Jako kdybyste chtěli dát všechny hodnoty do názvu společnosti. No, světlo, svět, lasvit... Zní to skoro jako francouzský, la suite, jo, jako, ale ve finále ani Češi to kolikrát nepoznají z toho, ale láska, svět, no, vymyslela to. No, vlastně na to přišla moje žena, která vždycky, tak my navíc ještě v rodině máme, že jsme všichni vodlo. Ona je Lucie, jo, Leon, děti, Lea, Lana, Liam, Luke a Louis. O psech ani nebudu radši mluvit, o králicích, o 10 králikách už vůbec, to bych tady strávil většinou. Jsme z Liberce, v Honku jsme žili v baráku, jsme na Lustr. Ženu jsem potkal v Luně na Konratický, teda v té Sámošce, ne v té diskotéce, takže jako tohle nás nějak provází. No. To je poetické velmi teda. Je neuvěřitelné, jak to jedno písmenko může mít tak jako zásadní jako dopad. Tak už je jasný, proč se nemůžu být v Praze třeba. Já rozumím, ale taky jako do Prah. Jo, ani kdybych byl třeba na Libni, jo, ale... Jo, jo, tak ještě by přicházel v úvahu Litomyšl, no, ale... Tak... A to je hezký město, teda. Jo, městečko, je, hezký, je. No. A nemá to tolik hor, no, takových jako výrazných. Je něco, co ti v Liberci chybí jako stran kultury? No, určitě větší podpora firem těch, jako... Jo, tady se podporuje do sport, a tady někdo zaznělo, že jo? Mhm. Je máš malíř, to říká před chvilkou. Prostě podle mě... Ty firmy tady některé všechny ještě dozrály do úrovně, že by tu kulturu víc podpořily finančně. A nejen finančně, ale možná i nějakým jako takovým jako ona nikdy není o penězích, jo. Někdy to je o tom dobře mluvit, psát na social médiích, chodit na to a pomoct vytvořit třeba nějaký takový v vozovkách fan klub, jo. Tady jsou dobrý fan kluby. Třeba Bílí tygři to mají popracovaný. Uh-huh. Proč třeba Fix Charlie nemá mnohem líp jako udělaný takovýhle jakoby tým jako sdružení jako podporovatelů, fanoušků, nadšenců, jo? Přátel. Já mám takový dojem, že v Česku jako často bývá to, že dělali jsme to takhle jsme zvyklí to dělat a takhle to dělat budem. Jo? Že vlastně před 20 lety to fungovalo, tak proč to nedělat pořád stále stejně? Ale nejenom v té kultuře, ale jako myslím si, že v té společnosti to je hodně o těch inovacích. Já už ne, já musím ještě trošku řídit.
vlastně nestát na tom místě a posouvat se dál. To, jak jsme se na začátku bavili, že ve chvíli, kdy už máš nějakou tu jistotu, něco ti funguje, tak jít někam dál a neustrnout v tom smrátku a teplíčku, jak se říká tady. Naštěstí jsme si jako řekli, že i sport je součást kultury, v tom všechno smysl, takže jako fajn, že firmy podporují sport, ale ta klasická kultura taky by se zasloužila jako podle mě tady větší podporu od toho privátního sektoru, od firm. Co mi ještě tady chybí? No, tak máme nádhernou přehradu, kde třeba mě chybí, jako, aby se šla obejít 360 stupňů. Jo? A já vím, že se to jako o tom přemýšlí, plánuje, čeká se, až se to vybagruje, že ho povodí, já nevím, Labe, až to vybagruje, ale jako to třeba bude pecka, jo? Až ta naše krásná přehrada, která je z jedné strany má lesy, z druhé strany ty úžasné vily, až se bude, já už nemůžu, jo, tohle ještě zvládnu. Aby se dala obejít, to bude taky jako hrozný posun, kultura není, a třeba se tam každých 100 metrů udělat nějakou zajímavou výstavku, nebo poučnou stezku, nebo něco, jo, a i to je vlastně kultura, jako, která se přiblíží to dětem a tak dále, lidem. Jako těch asi mě napadlo dalších 1000 nápadů, no, my jsme třeba teďka spolupráce s Tatra, mám ten resort, udělali sklářskou stezku, jo, když se tam, jak je bývalý Rydval, že dneska se jmenová Skalka, lanovka, tak tam začíná ta sklářská stezka, je tam 4 zastávky, jsou tam 4 otázky, docela bych řekl zajímavý. A na závěr, kdo je na konci trasy zodpoví, ukáže to, zodpovědí správně, dostane jako kus krásný skla, kterou jsme tam dodali. Tak i to je vlastně takový, řekl bych, jakoby součást vzdělávací jako kultury sklářský, je tam i pekařská stezka, je tam tuším i pivní stezka, jo, tam 3 stezky. Tak jo, je to takový, řekněme, populist, nebo takový všeobecný, ale jo, jak jsem říkal, jedna je lepší než nula. No určitě. Já jako se obávám, nebo takhle, já to nevím, to teďka se domnívám, že třeba ty firmy v té kultuře nevidějí tolik těch peněz, protože ve chvíli, kdy se udělal plácnu hokejový turnání, utkání, přijde tam XY fanoušku, který zaplatí vstupný, do toho tam všichni uvidí ty sponzorské reklamy, tak možná ta kultura není pro ty firmy tak zajímavá. Ono se nemůže všechno jenom pro peníze. No. Já vím, to je právě, co tady, když se ty Němci jako rozuměli líp, jo? Že ty tady měli spousta tady iniciativ sponsoringu, investingu, které fakt nebyly pro peníze. To bylo to prostě pro dobrý pocit toho majitele nebo toho generálního ředitele, prostě, že chtěl něco pomoct. A tady se vytratila taková ta ochota nebo touha jako něco třeba udělat jako nezištně. Prostě pro to město nebo pro ten region. Mecenářství, no. A jako ne všechno se musíme říkat, tak když investuju 100 000 do hokeje, tak mi to přinese tohle. Když investuju 100 000 do něčeho, jako v tom klasickém kulturním slova smyslu, ať už to je nějaká stezka, nebo nějaký jako divadlo, nebo nějaká socha v parku, jo, tak třeba mi to nepřinese vůbec nic, nebo mi to jenom dá dobrý pocit, nebo prostě se o tom napíše, ale jako to mě se to povznese. Jo, vlastně nový poslání na světu je lift everyone, poznes všechny. Takže my, když dáme instalaci, tak nepřemýšlíme, my to tady prodáme, někomu dám zaplatí, přemýšlíme, tak bude to vyset nějakým prostoru, lidi budou chodit kolem, budou to vidět. A musím to udělat hezký pocit. Jo? Takže někdy třeba to uděláme jako ještě líp a ještě překvapíme toho majitele, co koupil, tím, že to bude fakt jako úžasný, protože chceme, aby to poznášelo lidi, kteří to uvidějí, ať už to je v lobby kancelářské budovy, hotelu nebo obchodního centra, nebo i domu, který prostě tam chodí návštěvy, vidějí to, tak my chceme poznášet lidi a dělat jim vlastně šťastnější skrze krásná a nejen krásná, ale smysluplná jako díla ze skla. No ono to je totiž ještě navíc hodnota, která přetrvá, že jo? Je to ten dlouhodobý vztah, je to prostě investice, která právě se nedá měřit těmi penězi. Jo? Ve chvíli mně přijde ten sport jako krátkodobá záležitost, přesně vložím peníze, něco z toho vynesu. Tady dokonce si obávám, že jednu chvíli tady bylo, hele, ty dáváš peníze na chvíle blbost, ty jsi fakt jako naivní a jako skoro to mecenářství bylo ponížený na naivnost. Ano. Jo, a prostý slovo. Vlastně ty nepřemýšlíš o tom, kolik ti to vydělá, ty jsi fakt jako trouba. Jako. No. A to podle mě se musí změnit. No. No bylo by to skvělý, kdyby se to změnilo. Pro nás, pro malíře, by to bylo skvělý, to je pravda. Ale já musím říct, jako já samozřejmě znám tady spoustu podnikatelů, kteří i vydělali jako peníze během jako po revolučních dobách a teďka třeba vnímám, jak se oni mentálně taky posouvají a mění, jo? A taky už přemýšlejí, co můžu pro to město udělat, nebo kdyby třeba Petr Kellner
bohužel se nestalo, co se stalo, no. Tak já si myslím, že on jako byl, já samozřejmě jsem se s ním xkrát potkal a ten mě říkal, že vlastně chtěl pro Liberec strašně udělat, jo, že se chystal. A ten na to taky, ten, ale on tady i udělal plno věcí, o kterých se vůbec nemluví. Jo, a on řadu věcí tady udělal jako, a on ani se tím nechtěl propagovat. On prostě, protože Liberec miloval, jo, to, já nechci, to tady lidi vědí, ale on třeba vodil svoje děti, vždycky tam do Ruprechtic, že jo, tam vedle hokejky taky panelák, kde vyrůstal a ukazoval jim, hele, tak máte tady ochránku, tohle, ale tady jsem vyrůstal já a takhle jsme tady z té nicoty jsme tady žili v paneláku na druhém patře a buďte jako trošku skromný a pokorný. Takže on opravdu to město miloval a ten udělal hodně, ale mohl udělat ještě samozřejmě mnohem víc. Vždycky se dá udělat víc, bohužel otázkou je, kolik toho člověk stihne, že jo. No a nečekat teda, až člověk bude 70, jo? No, třeba to dělat jako za svým života. Já taky mám jako spousta plánů, co tady, jako čemu pomoct. Pak je ekonomická realita, no. Ekonomická realita a momentálně ta doba covidová a všechno s tím spojení tomu nenahrává, ale jako já jako věřím, že v momentě, když Lasvit se dál posune a bude si to ještě víc moc dovolit, tak ať už přímo našema prostředkama nebo prostředkama jako lidí, který známe po celém světě nebo minimálně po Česku, se nám tady pomůže ještě podaří něco dalšího vymyslet. My konec konců máme Lasvit nadaci, nadační fond, který ročně dává mezi 1-2 milionama korun na děti, handicapované děti a vlastně hospice, čili v podstatě lidi v nouzi a pouze v Libereckém kraji. To vůbec neděláme jako mimo a vůbec nám nejde o nějaký PR. Jako opravdu to děláme, protože si myslíme, že to je správný a že to pomůže. Ale třeba časem i tu náplň jako rozšíříme další odvětví, další věci a jenom musíme teda trošku ještě se snažit, aby těch prostředků bylo víc. Mně tady to připadá strašně lidský v tom hezkém slova smyslu. Vlastně ta nezištná pomoc, si myslím, že to je to, co dělá člověka člověkem v tom humánním rozměru. Tak každý člověk hledá nějaký smysl, že jo? No, ano. A když se tím vůbec zamyslí jako do důsledku, tak jediný opravdu smysl je láska. Třeba ke svý ženě. Mm-hmm. Nebo ke svý ženě a potom láska vůbec jako k lidem kolem a třeba k tomu městu, k tomu státu, k tomu národu, k té kultuře. A to je podle mě ten opravdový jako smysl života. Jo? A jako pak je spousta různých dalších věcí. Jsou to kamarádi, příbuzní, je to firma, je to něco dokázat, něco postavit, ale ve finále ten opravdový smysl je v té lásce a jakoby bez ní to ostatní je takový balast, takový jako jenom takový jako klam. Já si myslím, že prostě je to ten Lasvit. Já si myslím, že to je tak silná myšlenka, tak skvělá myšlenka, že bych tady tím ukončil ten náš rozhovor, protože si myslím, aby to jako vyznělo. Máme ještě nějaký... Tak moc díky hele, za inspirativní otázky a nebejt tvojich skvělých otázek, tak jsme se ani na takovýhle třeba zajímavé myšlenky nedostali. Já ti taky děkuju, že jsi nás navštívil, že jsi tady byl hostem a pomohl se nám tady zpropagovat vlastně to, co tady děláme my, co tady dělá vlastně projekt EHMK, protože mi to přijde vlastně úplně skvělý, nějakým způsobem tady povznést tu kulturu všeobecně. Tak díky. Děkuju.